Tak dnešní tréninková jednotka bude zaměřená na rozvoj nebo chcete-li stimulaci odbítí jednoruč vrchem, protože z praxe víme, že děti, jaké nám přicházejí ve věku 10 a 11 let, mají nedostatečně rozvinutou mechaniku pohybu, která je shodná s hodem, chcete-li kriketovým míčkem, anebo prostě jednoduše odhodem vrchem a je třeba tuto věc stimulovat. Kluci, vemte si každý jeden overbal. Postavte se na čáru 3 metrů. A jednoduše vemeš a hodíš míč na druhou stranu, když pro míč hodíš ho zpátky. Budete házet do té doby, když vám řeknu stop, jo? Tak. Hoď, tak. První věc, kterou sleduji, není pohyb paže, což máme většinou tendenci sledovat, ale sleduji správné postavení a rotaci pánve, ze které vychází pohyb. To znamená, ukážu vám na jednom, postav se postav se a hoď míč. Hoď zpátky. Vidíte, že jeho pohyb a rotace pánve je nedostatečná. To znamená, já po nich chci, aby tohleto prostě bylo výrazné. Dones si ještě prosím tě balón. Nakroč si levou nohou. Počkej, jenom naznač. A uděláš tohle. A tato noha jde jakoby doprovází pohyb, jo? Tak ještě jednou. Takhle, jo? Tahle ta noha jde, ale jako ty pustíš a jde jako jde dopředu. Víš si pro balón? Tak ještě jednou, hoď. Tak, už to bylo lepší. Ze začátku, kdy oni ještě neví, já jim pomůžu s tou rotací. Já jim třeba několikrát, ale tebe dej rameno dozadu, takhle, jo. Pohyb zahajuje pánev a jde dopředu tenhle ten pohyb. Povolku nohu a půzí tu nohu. Ona jde jako dopředu takhle, jo. Tak, jo. Tak, jo. Tak. Tak, běž zpátky pro balón. Postav se tak, že máš nohy u sebe. Zahájíš tím, že nakročíš a ve stejné chvíli ti jde pánev dozadu. No, zkus. Výborně, už je to lepší, jo? Ještě pojď zpátky, bez míče, jo? Tak, jedeme, jo? Naznač. Ještě jednou. Ještě. Tak, dobrý, sedni. V této fázi mě vůbec nezajímá ještě pohyb paže. Zajímá mě opravdu rotace a to, že nakročí a ta rotace je výrazná, protože později ten pohyb přejde do vnitřních svalů. Ze začátku to musí být výrazné, aby prostě oni si uvědomili, že pohyb zahajuje rotace pánve. Vemte si každý balón a pojďte mi to ukázat. Pojďte a jdeme zpátky. Hodíš a jdeš pro balón. Tak. Důležitá věc je to, že když jim to řekneme, oni to často nepochopí, tak když vemete a potočíte tou pánví a zvýrazníte ten pohyb tou pánví, oni to dostanou do podvědomí a potom to dělají skoro automaticky, jo? Ale je důležité ten pohyb aktivovat. Tak, teď si na zem bez míče, vyčerujte ruku.
kolem sebe. Potřebují místo, jo? Místo kolem sebe, pánové. Tak, výborně. Teď uděláte jenom to, že se zvednete a překulíte se jakoby na bok, jo? Ukažte mi, zkuste. Jeden po druhé. Dobře. Zpátky a na druhou stranu, jo? Nazpět a na druhou stranu. Ještě, teď, já vám řeknu, kdy je dost, jo? Další, pojďte. Dobře. Ještě, pojď. Dobře. Dobrý, zůstaňte takhle. Teď, co sleduji, je to, když já jim řeknu, aby se takhle otočili, tak ten pohyb by měl začít tady. Vidíte, že někteří se zvedají z ramen nejdříve. Počkej, lež Filip, jo? Takže sledujete bedlivě, jestli se začne ten pohyb tady a pak následuje zbytek, jo? Pojď. Ty ruce povolné, musíš být v pozoru. Ještě, pojď. Tak, a teď to malinko přeženeme. Snaž se zvednout zadek a zahájíš ten pohyb tady. Tak, teď zpátky. Dobře, a na druhou stranu, jo? Zkuste ostatní taky. Nejdříve jde bok, potom jde trup a nakonec pak jdou ramena, jo? Tak, výborně. Dobře. Pak potom přidáme ruce k tomu, jo? Výborně. Tak, výborně. Vemte mi prosím vás jeden balón, dejte mi balón. A vy si vemte každý jeden balón, jo? Musíte udělat tohleto. Podívejte se na mě. Dáš si na záda, dáš si míč za hlavu a položíš míč na míč, jo? Ruku na míč, jo? Vytočíš se z boku, jak jsme si řekli, a ten míč jde tady. A zase dej zpátky, jo? Dáš si dvě ruce na míč a jdou obě dvě. A zase dej zpátky, jo? Tak, pojďte, zkuste to. Noha se překlopí, tak, výborně. Výborně. A dej zpátky. Zkusíš na druhou stranu, jo? Zase pohyb zahájí pánec a potom jde zbytek, jo? Výborně, dobře. Ale to máš, když jdeš na druhou stranu, musíš druhou rukou, jo? Si přehodíš ruku. Tak. A na druhou stranu si přehodíš ruku, jo? Důležité je ta rotace od pánve, potom to jde směrem nahoru, jo? A nakonec je ruka. Výborně. A někteří to mají potřehozené, ale dobrý. Nohy máš u sebe. Jste všichni praváte. Nakročíš si levou a teď se oddělíš od toho, jo? Takhle a takhle se oddělíš, jo? A on neháže, jo? Tohle to naznačíš, jo? Tak pojď, jdem. Výborně. Zase sleduj pohyb rotace, jo? Tohle by tam mělo být, jo? Pojď. Dobře, stůj. Podstata je ta, že teď prostě hoď, aniž by se zvyrotoval, jo? Tak. Stává se často to, a to je naprosto většina případů, kdy oni se prolomí v bederní páteři tady, což má za následek jednak špatnou techniku později a zdravotní problémy. To znamená, ta rotace zamezuje tomu, aby se prolomí v bederní páteři. Následuje trup, pak jde ruka. Jo, běž ještě pro balón. Pojďte, zkusíme ještě. Výborně, dobře. Tohle musím sledovat. Pojď. Jo? To musí být volné, ty si moc nudí, jo? Tak, pojď. Hop. Tuhle nohu pust, ona by měla automaticky, tak. Výborně, tohle, jo? Pojď. Tak, jdeme ještě, jo? Ne. Pojď, tak, hoď. No, tebe jde ruka špatně, dobře, ale tak. No, pojď, jeden další. Dobře, tak, teď kluci, vemeš ten míč, jak jsem říkal, vemeš míč, jdeš nahoru a teď ho odhodíš, jo, takhle, jo, tak, pojď. Dobře, teď se ještě nedívám pořád, ještě mě nezajímá vyloženě ruka. Zajímá mě ten spodek, zajímá mě pánek.
Výborně, dobře. No, pojďte ze dvou stran. Tak, dobře. Výborně. Dobře. Kubo, málo. Pojď málo. Pojď sem, Kubo. Pojď. Tady je, pojď sem. Tady je úplně jasný případ, že ty se vůbec nevyrotuješ a hážeš takhle. No? To znamená, ty to táhneš tady přes bederní páteř. Zkus ještě na sucho, jednou z toho. Co máš dělat? Nakroč si. To je málo, pojď sem, to je málo. To znamená takhle, jo? Takhle, jo? A tuhle nohu pustíš, jo? Pojď zpátky. Ven si malou, dotíkej. Dobře, zkoušejte, ještě Kubo, pojď jo, tady ke mně. Pojď a pojď ke mně. No, dobře, tak. Soustřed na tu trošku, jo, tak. No. Málo, pojď zpátky. Nakroč si tohle nohou, nakroč si, pořádně si nakroč, vykroč si, takhle. Jo, a teď ti ta rotace půjde jakoby sama, jo, pojď. No, prosím, je to lepší, dobře. Takže, dobrý kluci, seděte si, jo. Takže v první fázi jsme se věnovali rotaci pánve a teď přijdeme na samotnou činnost té smyčařské paže. Pojď, jeden za druhým. Dobře. Dobře. Tak, nejdříve vám, nejdříve vám to teda vysvětlím slovem. Jestli mi pochopíte střílem, tak já vám pomůžu, jo. Měl být, jako kdybyste stříleli lukem. Ten loket vám jde dozadu, ale jde vám jako na rameno, pak ten loket jde jako dopředu, pak jde, jo, ten odhod. Ty to třeba děláš tak, že kroužíš takhle rukou, jo. Zkuste to ještě jednou, loket dozadu a loket jde dopředu, jo. Pojď. Tak, už je to lepší. Často u těch začátečníků to dělám tak, že jim pomáhám. Já mu vemu, jo, a uděláš tohle. A tahle ruka jde dopředu, no. Takhle, ještě to, promiň. Pojď, no. Ne, takhle, dozadu, dopředu. Ten loket nepadá tady dolů, jo. Ten loket je pořád nahoře a jdeš dozadu a dopředu. Dopředu, jo, zkoušej. Ale tahle musíš povolit, jo. Tak. Ne, to ještě nebylo, no. Ne, tak, když natáhneš a jdeš dopředu. Dozadu a dopředu. No, zkus. Výborně, už je to lepší, pojď. Tak, dobře. Tak, dobrý. Kluci, ale zapomněli jsme zase, teď děláme ruku a zapomněli jste na pohyb té rotace pánve. To znamená, uděláš tohle, ta noha tak, kdyby dokončila ten pohyb. Udělá tohle, vy jste pořád měli činnost, tak, výborně, ale nahoře, tak, výborně, nahoře, tak. Dobře, výborně, tohleto, ano, ukáž. Super, to je ono, ještě. Dobře, no, pojď, ještě. No, tady je, no, pojď, tady je výrazná ta rotace pánve, pojď. Tak, výborně, dobře. Dobře, tak, kluci. Vykročíš, já vám vykročíš levou nohou a na té noze se otočíš a zůstaneš v této pozici. Jo? Počkejte, ještě jednou vám to ukážu. Vykročíš levou, zůstaneš v této pozici. Jdeš. Výborně, to znamená, že zůstanete levou nohou vepředu, jo? Perfektně, dobře. Tak, ještě jeden, dobře. Tak, ukážu, co bych po vás chtěl, dívejte se, jo. Ty se otočil dobře, ale když se otáčí, on se otáčí takhle. Já chci, aby se otočil z boku, to znamená, ty uděláš tohle, já se otočím z boku, mě ty boky otočí. Jo, ukáž. No, už to bylo lepší, jo. Prostě nemělo by to být tohleto, že se otočíš jak parák, takhle, jo, to nechci. To znamená, že jsem správně neotáčí, jo. Ještě jednou vykročím, otočím se z boku. Jedeme. Z boku, pojď.
Jako kdyby si skoro tancoval, jo? Otočíš se, tak, tedy otočí vlastně ten střed těla. Výborně, dobře, dobře. Dobrý, kde? Výborně. Filipe, ne, neděláš špatně. Vykročíš levou, ne, na druhou stranu se otočíš, jo? Vykroč levou, stůj rovně, nohy už se, šlapky už se, vykroč levou, tuhle. Teď se u něj otočí. Jo? Zkus ještě. Výborně, vemte si overbal. Útočíš si, výborně, dobře. Dobře, to je ono. Pojď ještě, pojď. No, už je to lepší, výborně. Vem míč a pojď zpátky, budeme házet jenom moci, jo? Výborně. Nemusíš silou, Filipe, tam není cíl, aby zhodil silou, ale abys to udělal technicky správně, no? Nebo tak, jak to chceme. Kde máte nákolenky, otočíš se takhle. Otočíš se takhle, dostaneš na téhle noze. Jo? Takhle se otočíš a to stejné stojí, jo? Bez balonu začneme bez balonu, jo? Abyste si uvědomili, která noha je vepředu a jak máte být natočení, jo? Dobře, výborně. Dobrý. Dobře. Tak. Dobrý. No, je to lepší, když máte na nohách hlavně, jo? Dobrý. Super, dobře. A loket jde automaticky nad rameno, nahoru, jo? Jde výše, jo? Tak. Dobře, výborně. Dobře. A teď si zkus hodit, jo? Pojď. A zase se otáčíš si k boku, jo? Už. No, boky jsou tady. Otáčíš se z boku, jo? Dobře. Pojďte ještě jednou, pojďte zpátky. Kluci, pojďte zpátky. Zkusíme ještě jednou, jo? Tak. Tak ukaž. Výborně. Tak. Pořád tady, jo? Vyděláš dobře. Takže v první fázi bylo důležité stimulovat tu rotaci pánve, že všechno vlastně ten pohyb vychází z rotace pánve, až následně jsme se zaměřili na pohyb paže a vůbec celkový ten řetězec pohybový vlastně v celém tom rozsahu. Takže teď bych to nějak dal dokupy a ukázali bychom, že můžu třeba i zaútočit. No. Kluci, pojďte, jo? Míč máš v levé ruce a zkusíš do něj udeřit. Tak. No? Tak. Ne, udeříš, jo? Míč máš v levé ruce máš míč. Tak, výborně. Dobře. Dejte si ten míč malinko výše, jo? Super, tak, to je ono. Tak, skvěle, dobře. Dobře, jak máte pocit, tak máte trošku z toho pocit, že uděláš normálně tohle, vytočíš si z boku, trošku nadhodíš, jo, a zasvědčíš, jo, zkus. Malinko si ho nadhodíš, tak, jo, dobře. Vytáhni si za míče a dokončíš ten pohyb pánve, jo, jeden ještě, pojďme. Tak, výborně, no prosím, výborně. Jo, tak ještě, jo. Tak, dobře. Dobře, jo. Tak, nemusíš si mobilit, tak. Dobrý, pojďte kluci zpátky, jo. Teď vám ukážu, to je na závěr, že můžete i blokovat. Ještě třeba neblokujete tolik, ale ukážu vám přesun, jak byste měli blokovat a správný pohybový základ. Jo, to. Možná na vás mluvím o složitě, ale to nevadí. Kleknete si a uděláte takhle. Udělejte si místo kolem sebe. Hodně místa. No, zkusíme nejdříve tohle, jo? Uděláte tohle. Jo? Je důležité, abyste tady... No, pojď, Kubo, co neděláš? A teď pozor, nemusíte to dělat, já vám to jenom ukážu, potom si to ukážeme zvlášť.
Uděláš tohle, postavíš se, touhle nohou překročíš a zůstaneš tady. Toto je základ pro přesun na bloku, jo? Tak se dívejte, otevřeš, překročíš a zůstaneš takhle. Všichni tímhle směrem, pojďte po jednom do řady, za mě, klepni si a dívejte se na ně, no? Co máš udělat? Výborně, potom touhle nohou, tak, výborně, pojď zpátky, počkej. Jenom ještě jednu bych chtěl věc, pojď, klepni si. Otevři, tak. A tenhle ten krok musí být dlouhý, jo? Co nejdelší. Tak, výborně. A zase, teď si důležité, a to je návaznost na ten bod, otáčíte se pořád s pánem, jo? Počkej ještě. Vidíte, že já dělám tohle, teď mě otočí páne a jdu tady. Jo? Já se neotáčím takhle celým tělem, jo? Kubo? Ne? Jo, dobře, pardon, dobře, ještě dobrý. Tak. Dlouhý krok. Dobře, ty udělal 2, nevadí, jo, pojď. Zase to vychází odsud, tak, dlouhý. Výborně. Tak, dobře, další. Tak, dlouhý, Filipe, výborně. Zastaví se. Jo, jeden další. A dlouhý. Super, perfektní, další. Můžeš druhé kolo? Dobře, pojď. Dlouhý. Výborně, další. Tak. Teď jsi trošku přetočil, ale nevadí, pojď tady. Uděláte to stejně na druhou stranu, no. No to je možná složitější pro někoho. Ukaž, tak. Dlouhý, výborně, jo. Ale natočí se tak, nevadí, pojď. Tak. Před sebe, jo? Nevadí, dobrý, ale to je pořád. Tam jde o ten přesun, jo, dobrý, pojď. Tak, pojď. Dobře, na druhou stranu, no. To stejně na druhou stranu, stejný skoky, no. Více před sebou. Boj, tak, dobře. A dlouhý, výborně, dobře, pořád. Tak, dlouhý, výborně. No, vidíš to máš jak taťka. Chvíli před sebou, jo? Tam. Dobře. Výborně, pojď. Tak, to je ono. A boky, jo, z těch boků, tak, výborně. Teď si zkusíme jednu věc na závěr. Pojďte jeden proti němu. Tak. A uděláte to stejné. A tam, když vyskočíte, tak se opřete o ruce, jo? Tam jdete, jo? Takže počkej. Tak. Dlouhý krok. Ale takhle nedělejte, jenom se takhle o sebe opřete. Pojďte někdo s ním. Tak. Dlouhý krok. A vyskoč. Výborně, dobře. Ale propni paže takhle nahoru. Výborně, dobře. Tak. Dlouhý krok. Delší krok, ty krátké. Pojďte ještě někdo s ním, pojď. Tak, dobře. Dobře. Teď půjdete na druhou stranu, zkusíte, to stejný. A pořád sledujeme ty boky, jo? Tak, výborně. To je na principu rotace, když se takhle rotate nahoru. Další, pojďte s ním někdo, pojďte s Filipem někdo. Pánové, je plně. Trošku do Filipa očáry trošku. Tak, to máte místo, to blíž, jo? Tak, jo. Ta čára je pro vás takové vodítko. Tak, dlouhý krok. Výborně, dobře, další. Tak, kluci, máte nějaké stři? Jo, Takže na tomhletom příkladě bych chtěl doložit, že i v tomhletom věku, když jsou kluci, kteří mají 9 let, je možno pokládat základy bloku, obrany na síti, pohybové základy, které jsou potom důležité v pozdějším věku. Takže to je asi tak vše.